No a vypadá to, že jsme se krásně načetli do závodu, takže můžeme rovnou vlítnout na okruh zde v Dubaji, ve zkrácené verzi, Club. No a já vám tady ještě jednou přeju všem, kteří jste přišli na dnešní stream, hezký dobrý večer a užívejte si dnešní poslední závod série Formule 3 zde na Dubaji a my si tady pojďme s někým, kdo vyjíždí z boxu projít dnešní trať, která je velmi krátká, čas by se tady měl pohybovat něco okolo jedné minuty. Viděli jsme tady Spejda věc boxu a projíždí první dlouhou pravotočivou zatáčku číslo 1 při nájezdu do levotočivé dvojky, která navazuje hnedka pravou trojkou, takže tohle je takový velmi rychlý, asi vůbec jeden nejrychlejší sektorů. A tady už přichází ten nejtechničtější a nejzrádnější úsek zatáček číslo 4, 5 a 6. Tady opravdu si musíte dávat pozor na traťové komisaře, protože tady to opravdu zavání penalizacema. Projeli jsme hnedka sedmičkou a navazující pravotočivá osmička velmi široká přivádí do poslední deváté zatáčky na pravou ruku, která otáčí o 180 stupňů skoro tento vůz Formule 3, který nám řídí Spade, a přijíždíme na cílovou rovinku. Takže říkám, průměrné kola by se tady měly pohybovat okolo jedné minuty. Spade už je tedy ve svém prvním ostrém kole, ještě si tady ukážeme nájezd do té zatáčky číslo 1, což je tato, a hned se potom tedy vrhneme na představení si dnešního startovního pole, jak do nám do dnešního závodu nastoupil. Takže projeli jsme tedy dvojkou, následně trojka a tento úsek technický, teda už známe, ještě si ho prohlédneme z tohoto pohledu externí kamery. Vidíte, že tady jsou opravdu navazující tři šikany za sebou a jakmile si to tam zkrátíte, je to penalizace a opakovaná penalizace hrozí diskvalifikací v samotném závodě. Tak. My se tedy pojďme podívat na startovní pole, než nám se otevřou první nástřelové časy, takže vidíme tady samozřejmě známé tváře, je jim tedy dneska dokonce i Smuky, který si udělal čas, zřejmě není v práci, takže Smuky ho tady dneska na okruhu Dubai Club máme. Máme tady Lolhonzu, Batmana, Kavkurutra, Rebela, Trokiho, Kerberose, Pekiho, Máliho, Vekra, Spejda, Nila, Tvoje máma a Toxic. A to je vlastně celé startovní pole, mělo by to být teda 14 jezdců, pokud vím, tak dneska tedy nejede Brunďa, která odpočívá po nějaké únavě, a také nám tedy nejede už zmíněný favorit na zisk mistrovského titulu, a to je Pepe Frog, který je na horách a zřejmě tady kouká na dálku, jestli svůj titul, kde má zatím aktuálně drží 50 bodů s náskokem 14 bodů na Lolhonzu, tak jestli mu ten zisk mistrovského titulu vyjde i po tom, co dnešní závod v Dubaji neodjede, a pokud Lolhonza, abych byl teda přesný, dojede dnešní závod na pozici 1 až 3, tak se dostává o nějaký ten budíček před Pepeho a jeho mistrovský titul mu samozřejmě převezme. Tak, takže to je tady startovní pole a my už se pojďme podívat na první nástřelové časy, kde tady úplně nádherně otevírá 5 minut po startu kvalifikace nejrychlejším časem 55.88. Právě jeden z favoritů na ten mistrovský titul, kterého jsem tady zmínil, v tomto červeno-žlutém zbarvení, je to opět Lolhonza. Takže vidíte, že Honzik to nepodcenil, přípravu na ten dnešní poslední závod v Dubaji v série Formule 3, a Lolhonza hned si bere pole position na svůj účet 55.882 a Lolhonza jasně první místo na roštu. Samozřejmě máme před sebou ještě 15 minut kvalifikace, může se toho ještě hodně změnit. Dále druhý, také výborný jezdec Máli, kterého známe, vítěz série a mistrovského titulu LMP. Máli bude se chtít dneska také předvést v tom minulém závodě. V tom minulém závodě měl poněkud smůly, kde jsme tedy se pohybovali na okruhu Barcelona Nacional,
Takže Máli tam, pokud vím, měl dost smůly v kvalifikaci i potom během závodu a dneska zatím tady v kvalifikaci drží krásné druhé místo s časem 55.923. Třetí Smuky 56.112, takže Smuky přišel do dnešní série si také zajezdit a zatím aktuálně třetí pozice. Spade, výborný jezdec, který vlastně jede svoji první závodní sérii komentovaných závodů s časem 56.324, tedy za tou první trojkou bude stát na roštu v té druhé lajně, zatím tedy v průběhu této kvalifikace. No a také nesmíme zapomenout na Toxika. Toxic s časem 56.503 na pátém místě. Toto jsou všechno jezdci, kteří můžou ještě dost ovlivnit ty první čtyři příčky v celkovém mistrovském poháru. Takže Toxic páté místo, Kafka Rutr dneska taky do toho krásně šlape, protože zatím drží po kvalifikaci krásnou šestou pozici s časem 56.515. Vidíte, že ty časy jsou velmi, velmi vyrovnané. Doufám si říct, že ta první desítka bude naskládaná v jedné vteřině rozdílu, což je samozřejmě jasné, protože ten okruh je velmi krátký a ty rozdíly tady budou minimální. Sedmý je tedy Becker, také jeden z nových jezdců, který jede svoji první sérii komentovaných závodů a čas 56.628 ho zatím drží na sedmém místě. Dále máme Nila, Matadora, komentovaných závodů a obecně je ježdění v sim racingu, takže osmý Neil 0,62, Neil zlepšil o jednu desetinu vteřiny prakticky svůj čas kvalifikační, ale už se dostal tedy nad hranici těch magických 56 a 57, 0,62 ho aktuálně drží na osmém místě. Dále tady máme Batmana, Trokyho, to je 9., 10. pozice, 11. Tvoje máma, 12. Rebel, 13. Peky, jezdec, který se nám vrátil po své opravě servisovaného volantu, kdy mu v tom už možná 3 závody zpátky v tom jeho volantu nepříjemně zapraskalo a volant se odebral do věčních lovišť, naštěstí to prošlo záruční opravou a Peky se nám tady vrací s časem 58.327 v kvalifikaci, zhruba půlka kvalifikace za náma. Necelá a Peky drží 13. pozici. 14. Kerberos, no a to je celé startovní pole, takže my se pojďme pomalu z reží tady vrátit na čelo závodu, kde se nám posunul a odsouvá tak Lol Honzu, favorita na zisk mistrovského titulu, nám odsouvá tedy Máli s časem 55.625, přebírá tedy pole position a to je hozená rukavice Honzikovi s časem 55.882. Pojďme tedy sledovat chviličku tyto přední příčky. No a pojďme si tady také říct vůbec něco o okruhu zde v Dubaji. Tento okruh je prakticky teprve v plenkách, tento okruh byl stejně tak, jako se rozvíjí veškerá kultura v Dubaji, protože je to velmi samozřejmě bohatá země šejků, tak tento okruh samozřejmě je i poměrně nový. Nemůžou si samozřejmě kluci v Dubaji nechat ujít závody nějakého krásného motosportu, takže tento okruh vznikl teprve v roce 2000. 4 a Lol Honza nám projíždí kvalifikačním kolem a zlepšuje o jednu desetinu vteřiny svůj kvalifikační čas na 55.782, ale stále ho to drží na druhé pozici za Málim, takže Máli drží, můžete stále sledovat mezičasy na této druhé pozici s tímto jezdcem Lol Honza. No a jak jsem tedy řekl, tak tento okruh je poměrně nový, je nově postaven od roku 2004, kdy ta jeho oficiální celá verze, ta dlouhá verze, čítá 5,39 km, kde tento okruh je ve čtyřech provedeních a jeden z nich je právě ten dnešní zkrácený a to je provedení Club. Takže Club Dubai se dneska jede, je to velmi krátká verze, kdy tady tato série. A opět zlepšení, další zlepšení od Lol Honzy o 1,5 desetiny dolů, ale stále to na Máliho nestačí, 55.645, stále druhá pozice a Lol Honza
na to šlape, jak to jde, protože chce stát na startu na prvním místě, což je samozřejmě jasné, ale vidíte, že stále na Máliho tady chybí necelé 1,5 desetiny, protože Máli 55,457 a Lolonza 655, takže minimální rozdíl mezi první a druhou pozicí. Dále máme Smokyho, který také zlepšuje při průjezdu dalším kolem o 1,5 desetiny vteřiny svůj čas kvalifikační, 56 vteřin, 112 a třetí pozice, čtvrtý Troky se nám krásně zlepšil, který ještě před chvíličkou byl zhruba na nějaké desáté pozici a Troky se nám posouvá na čtvrtou pozici s časem 56, 289, to je Troky. Půlka kvalifikace právě teď a připomínám dnešní poslední závod se jede na vypsaných 38 kol, je to poslední závod série Formule 3 a dneska se rozhodne o mistrovském titulu, kdy vede jasně o 14 bodů na prvním místě Pepe, který dneska do našeho závodu nenastoupil a potřebuje, aby právě Lol Honza, který se snaží získat pole position, nedojel do třetí pozice na výsledkové listině dnešního závodu, pak by mu jeho mistrovský titul zůstal, pokud Lol Honza dojede na lepší než třetí pozice, nebo aspoň do té třetí pozice, tak získá mistrovský titul právě Lol Honza. Také bych chtěl samozřejmě říci, že tak jako to bylo v sérii GT3, budou závodníci odměněni v první až třetí místo takovou památeční plaketou, kterou samozřejmě potom těmto jezdcům na prvních třech příčkách pošleme osobně. Takže Troky odsunut na pátou průběžnou pozici, před něj se tedy dostává Smuky, šestý Spade, sedmý Neil, který je v boxech, nevím, jestli odpočívá nebo ještě něco málo upravuje, osmý Toxic, takže Toxic odsunut s časem 56,5 na osmou průběžnou pozici, devátý Kafka, desítku nám uzavírá Tvoje máma, jedenáctý Batman, 12. Peky, 13. Rebel, 14. Kerberos, takže to je startovní pole. No a my pojďme podívat se, jak to vypadá na těch prvních dvou příčkách, kde stále jasně vede s časem 55,457 Máli a 55,482 na druhé pozici Lol Honza. Takže dvě setiny vteřiny mezi prvním a druhým místem, to je neskutečný, tyhle ty dva jezdci to tady dneska předvádějí, 7,5 minuty do konce kvalifikace a pojďme si pomaličku a jistě vsázet, kdo tedy nakonec tu kvalifikaci urve, kdo ji urve to pole position, bude to Lol Honza, nebo to bude Máli, anebo to ještě nakonec někdo překvapí a bude to úplně někdo jiný, ale já si troufám říct, že to bude někdo z těchto dvou jezdců. Takže nádhera. Máme tady dramatickou kvalifikaci, jak to má být. Důležité by bylo také říci, že tyto vozy série Formule 3 samozřejmě mají jezdci na stejných podmínkách, na stejných defaultních nastaveních motorů a přítlaku, takže tady je to opravdu o skillu, tak jak kdo jede, tak prostě je rychlý nebo pomalý, což samozřejmě dává prostor těm nejlepším jezdcům být na těch předních příčkách. Formule 3 je vstupní branou do těch nejvyšších kategorií, které vedou až do Formule 1. Tyto monoposty jsou osazeny motory, dvoulitrovými motory, čtyřválcovými. A já děkuji Brundě za sub, díky moc Brundo, vážím si toho, můžeš užívat nových ikonek. Takže abych to tedy dořekl, tak také tento okruh v Dubaji se stal jedním vůbec z těch nejznámějších okruhů, který vlastní licenci pro takzvané závody Hankook 24 hodinovky, takže pokud sledujete tuto známou sérii, tak zde na Dubaji určitě uvidíte jeden z těchto závodů vytrvalostních a samozřejmě jedou se tady samozřejmě i spoustu jiných kategorií, jako jsou třeba právě Formule Renault V6, Europe Car, Europe Touring Car, FIA GT, Grand Prix FIA GT a
a touring car automobilových vytrvalostních závodů. No a my máme 5 minut do konce kvalifikace, vidíme, že Honza jede opravdu hranu, dostal se teďka mimo trať a stále ale nám drží tu druhou pozici, uvidíme, jestli se ještě bude pokoušet o zlepšení, ale máli ten svůj hraniční čas 55.458, zlepšuje na 55.220 a hází rukavici Honzíkovi do obličeje a zlepšuje tak svůj čas o 0,2 vteřiny nad Honzikem, takže Máli si pojišťuje svůj první pozici na roštu, to zatím vypadá. Ještě nebudeme předbíhat, máme 4,5 minuty do konce kvalifikace, ale Máli jede opravdu dneska pěkně, je vidět, že ten odpočinek mu zřejmě asi pomohl, protože posledních pár dní nejezdil, takže Máli na pole position zatím s časem 55.220. Lol Honza 55.482. A třetí Spade 55.998. Takže to je první top trojka, která se dostala pod čas 56. Takže Máli, Lol Honza a Spade. Připomínám, že ta první čtyřka nebo první pětka jezdců je opravdu dramaticky napraná, co se týče bodování. Průběžné bodování máte dole pod tím nápisem komentovaný závod, tam se na to můžete podívat. A ještě jednou pro jistotu připomínám, že favorit na zisk mistrovského titulu, což je Pepe, který dneska nejede, nemohl se dostavit, je na horách, tak vlastně 50 bodů a za ním Lol Honza ztrácí 14 bodů. Takže Honzikovi stačí k dnešnímu zisku mistrovského titulu dojet do třetího místa a pak Pepe mu převezme jeho mistrovský titul a všechny ty ostatní pozice jsou opravdu bodově nadrány, že to bude dráma až do samotného konce. Spade se nám odsouvá na čtvrtou pozici, protože na první místo se, dámy a pánové, 2,5 minuty do konce s časem 55.167 posouvá Smooky. Takže Smooky, kterého jsme v těch předchozích závodech prakticky neviděli, minimálně v sérii Formule 3, tak Smooky opravdu vypálil rybník Málimu a stejně tak Lol Honzovi a vidíte, že ještě zlepšuje. Smooky ještě zlepšuje mezičas, ale nakonec ještě teda probrzdil v té trojce a už tady teda nezlepší, ale Smooky vypaluje rybník Málimu a stejně tak Lol Honzovi a dostává se na pole position. 55.167 Smooky a pole position v první lajně. Takže tohle to určitě Máli moc rád nevidí. Máli s minimálním odstupem 0,5 vteřiny na Smookyho. Ke zlepšení tady nedošlo v jeho dalším kvalifikačním pokusu, takže Máli teďka najíždí zřejmě do posledního pokusu. Stejně tak do něho najede za chviličku Lol Honza. A my se tady pojďme podívat, jestli to Máli ještě zkusí v tom posledním kole nebo ne. Vidíte tady ztrátu necelé jedné desetiny vteřiny. Počkáme se ještě na další mezičas. A ano, je to zlepšení. U Máliho je to zlepšení, pozor. Půl desetiny vteřiny. U Máliho. Takže pojďme si počkat ještě na průjezd poslední zatáčkou číslo 9, která přivede Máliho do cílové rovinky a bude to zlepšení u Máliho, dostane se na pole position nakonec v posledním kole, v posledním pokusu nebo ne. Je to zlepšení, ale bohužel to stále nestačilo. 55.168 a 55.167. První, druhé místo. Jedna tisícina vteřiny mezi prvním a druhým místem, to je neskutečný. To je neskutečný, 55.167 a 55.168, první, druhé místo. Lol Honza 55.482 a tohle to je závěr kvalifikace, jak má být. To je neskutečný, čeká nás
pětiminutový warm-up, závodníci si budou moc odpočinout. Honza ještě dojede svoje poslední kvalifikační kolo, ale na mezičase jsme tam viděli velkou ztrátu, takže Honza se tam nestihne určitě dostat na to pole position. Ano, je to tak, je to nakonec ztráta, takže máme to jasné. Smuky 55-167 a za ním hnedka Máli 55-168. Tak tohle byla asi vůbec ta nejdramatičtější kvalifikace v dnešním závodě. A za celou sérii komentovaných závodů takhle vyrovnanou kvalifikaci na prvních dvou místech jsem opravdu neviděl. Takže Smuky, Máli, Lolonza, Spade, Toxic Tears, to je první pětka a my jsme v tuto chvíli tedy přesunuti do warm-upu. Takže teďka si budou moc závodníci po té dramatické kvalifikaci odpočinout. No a uvidíme, komu to tedy dneska úplně nejlépe vyjde a komu se podaří z toho startovního roštu nejlépe odstartovat tady do té rychlé zatáčky číslo 1. Pojďme si ještě tady projít jednou okruh zde ve warm-upu, abyste si mohli krásně prohlídnout, jak to tady v Dubaji na té zkrácené verzi Club bude vypadat, nebo jak to vůbec vidí závodníci z pohledu svého monopostu, takže projíždíme tady společně s Nílem sektorem zatáček 4, 5, 6, 7, co jsou takové dvě šikany navázané na sebe, potom velmi těžká sedmička na levou ruku, která se velmi těžko vyjíždí pod plynem, protože to tam opravdu hodně prosmekává, projeli jsme zatáčkou číslo 8 a poslední devítka, která opět tedy Níla přivede na cílovou rovinku a to je velmi krátké kolo zde na Dubai Club a připomínám, že to bude opravdu dneska zajímavé, protože tím, že ty kola jsou takhle krátké, tak se nám budou velmi rychle motat závodníci okolo zpět mezi ty závodníky na prvních příčkách a samozřejmě toto dost ovlivní. Takže koukejte, já svažím hrdlo, dám trošku odpočinout hlasivkám, který nesou úplně v moc dobré kondici, protože samozřejmě rýmička dělá svoje. A hnedka se pomaličku a jistě budeme přesouvat do hlavního závodu, který je vypsaný na 38 kol. Takže po technické přestávce jsem zase zpět. Po komerční přestávce, kdy samozřejmě žádná reklama nebyla, protože žádnou reklamu nemáme zaplacenou. Nikdo nám tady reklamu nechce. 38 kol, dobrá porce. Ano, je to 38 kol a znovu připomínám, že je to vždycky dáno, aby závod vycházel na plus minus 40 minut vypsaných, tak jako to jezdíme, aby celý průběh toho závodního večera vycházel na plus minus hodinu, takže těch 38 kol, tím, že kola jsou okolo minuty, vychází samozřejmě na těch 40 minut, protože v závodě se jezdí trošku pomalejší časy. Takže vy už si tady pomaličko jistě můžete přichystat do rukou popcorn, nějaké dobré pití nebo něco dobrého, případně se hezky uvelebit do vašich sedaček, gaučů, nebo jestli sledujete z postele. Mějte hezký večer, doufám, že se vám dnešní závod, poslední závod série Formule 3 bude líbit, protože se jede o mistrovský titul a my tady právě sledujeme horkého favorita, který jede virtuálně na dálku s Pepem, který Pepe dneska nemohl nastoupit a pokud Honzi, který tady na cílové rovince opět startuje a zkouší si starty,
tak pokud Honzik dojede do třetího místa, tak je to jedno, jestli to bude první, druhé, třetí místo, tak bodově se dostane přes těch 50 bodů, které vlastní právě Pepe, který dneska nejede, a získá mistrovský titul, tím odsune Pepeho na druhé místo a velmi, velmi vyrovnané jsou i ty ostatní pozice. No a my máme 10 vteřin do startu závodu a víte, že závodníci si zkoušejí tedy ještě suché starty a my jdeme na to. Takže 20 vteřin do startu hlavního závodu, dámy a pánové, vy už si pomaličku můžete vsázet, kdo tedy dnešní závod na 38 kol v Dubai Club zvítězí. Připomínám, pole position Smuky, za ním Máli, třetí, pokud se nepletu, je třetí je tedy Máli a čtvrtý tam byl Spade. A my už jsme na roštu a počkáme si na světla a jdeme na to, světla se rozsvícejí a my se samozřejmě rychle přepneme do spektátorského režimu, takže pojďme se na to podívat, jak to bude vypadat na prvních příčkách. Nejlépe tedy odstartoval Smuky a vyšlo mu to na startu výborně, takže Smuky, Máli, vidíme tam Toxika, Toxikovi se zadařilo, ale kde pak máme Honzu? Jo, Lol Honza je tam také, takže Lol Honza nestratil, i když to v prvních chvílích vypadalo, že ten start mu nevyšel, ale je to tak, takže Smuky, Máli a Lol Honza po těch kvalifikačních pozicích se nic nezměnilo, první trojka si drží své pozice, je tam Toxic Tears, je tam Neil Kodary, tam Spade a máme tady tu nejtěžší sektorovou část, zatáček číslo 5, 6, 7, tam opravdu je potřeba dávat pozor na ty penalizace, ale na prvních příčkách při nájezdu prvního kola, které máme velmi rychle za sebou, najíždíme do poslední zatáčky číslo 9 a je tam stále Smuky, je tam Máli, je tam Lol Honza a uvidíme, jestli Lol Honza tu svoji třetí příčku, nebo do toho přání, aby dojel do třetí příčky, udrží do samotného konce závodu, protože jsme teď v prvním kole odjetém. Stále Máli, stále Smuky, stále Lol Honza a uvidíte, že už si tam vytvořili náskok na Toxika nemalý a my se pojďme dál podívat. Tam máme tady na čtvrté pozici Toxika, pátý Spade a za ním hnedka by měl být Neil Kodar. Takže to je další trojka, Toxic, Spade, Neil Kodar, Troky, Kafka Router a tvoje máma. Pojďme se podívat na posuvy, vidíte, že po startu se ty opravdu ten závod je dneska velmi výjimečný, protože po startu se prakticky neudělaly žádné velké změny v pořadí. Rebel se nám teda teďka trošku propadnul o 3 pozice oproti kvalifikaci, ale jinak si plus minus o 1 místo drží všichni svoji kvalifikační pozici. Máli nemá bohužel šanci vyhrát titul, dneska to bude bohužel jenom o Lol Honzovi anebo Pepe. Buď to Lol Honza dojede do třetího místa a získá titul, anebo Pepe mu bude stačit jeho 50 bodů, pokud Lol Honza nedojede. Ale my se pojďme podívat na čelo, kde máme stále Smukyho, Máliho a Lol Honzu. Vidíte, že ta první dvojka si vytvořila... Ne, chtěl jsem říct, že už je tam trošku odstup na Lol Honzu, ale jedou plus minus ve stejném rozdílu. Čtvrtý stále Toxic se svým červeno-žlutým monopostem Formule 3. Jeho pronásleduje Spade, vidíte ho teďka v těch technických částech, zatáčkách 5, 6, 7. Projíždíme sedmičkou teďka a pravotočivá osmička, Toxic čtvrtá pozice, pátý Spade se svým bílo-modrým monopostem Formule 3, najíždíme do zatáčky číslo 9 a už máme za sebou tři kola, takže vidíte, že opravdu ty kola budou lítat a Spade v závěr 3000 za Toxicem, bude to zkoušet na autoch na slipstream nebo těsně za pozor, tam byl možná kontakt nebo nevím, co se tam stalo, ale Toxic se dostal mimo trať, viděli jsme, jak ten vůz zakomíhal, takže možná tam byl serverový kontakt a Spade na čtvrté pozici a Toxic se nám propadá až na devátou pozici. Nevím, co se tam stalo, ale pozor, mění se nám to i na předních pozicích, Smuky nám také odpadá za zatáčce číslo 4. A Smuky propad na čtvrtou pozici a teďka se nám to pořadí teda mění, na čele přebírá první místo Máli, takže Máli
První místo a za ním LOL Honza, tím pádem velmi dobrá zpráva pro LOL Honzu, že se posouvá dopředu o příčku před, a to je samozřejmě pro jeho klid velmi dobré, ale tam jsme viděli tedy kontakt zřejmě Spejda s Toxikem na té cílové rovince, kdy se zakomíhalo na té cílové rovince vozidlo Toxika a dostal se do bariéry a propadl se až na osmou příčku za Kavku Rootera. A my tady máme teda první příčky, které se nám změnily, to tedy LOL Honza, teda Mali a LOL Honza. Třetí teďka už Spade, který předjíždí Smokyho, takže z technických částích zatáčkách 4-5 Smoky předjížděný Spadem. Pátý Neil Kodar, který jede těsně za Smokym, to jsou ty dva žluté monoposty, ano, teďka je vidíme v zatáčce číslo 8, to je Smoky a Neil Kodar, 34 kol do konce závodu, poslední devátá zatáčka, která tuto dvojici přivede na cílovou rovinku a počkáme si, Neil Kodar bude útočit, ale my se tam můžeme poprosit Rezi, aby nás poprosila, aby nás přesunuli dopředu, protože tam Smoky útočí na slipstream na Spadea. A bude v zatáčce číslo 1 před Spadem. Ano, vypadá to, že jo, tohleto Smoky mu asi vyjde. Uvidíme, jestli v zatáčce číslo 1 bude na výjezdu rychlejší Spade nebo Smoky, ale stále to vypadá, že to udrží Smoky. Ano, je to Smoky a zpátky na něj útočí Spade na vnitřek na brzdy. Je tam Spade na vnitřku, teďka v tuto chvíli zase Smoky, tady se nám to střídá. Přijdeme do zatáček 4, 5, 6, 7 technické části, zase Spade útočí se svým modrožlutým monopostem na Smokyho a to využívá Neil Kodar, který tam dojíždí tuto dvojici. Spade na třetím místě v zatáčce číslo 7, přijíždíme do osmičky, dramatické souboje na čtvrté, páté, šesté pozici. Takže takto to je na těchto příčkách, dráma, opravdu, Smoky na čtvrté pozici na slipstreamu za Spadem, hnedka za ním ten žlutý monopost je Neil Kodar a Smoky opět útočí na Spadea, těsně v závětří za Spadem na slipstream, využívá toho rychlejšího výjezdu, ale Spade to krásně udržel v zatáčce číslo 1, takže Spade jede opravdu pěkně a drží si Smokyho za sebou. Dámy a pánové, to jsou dramata na těchto příčkách, čtvrtá, pátá pozice, Smoky a Neil Kodar, před nima ten modro-bílý monopost, to je Spade, tady je dlouhý Smoky na výjezdu, v té čtyřce a před něj se tedy dostává Neil Kodar při nájezdu do zatáčky číslo 7, Neil Kodar na čtvrté pozici. Takže tady se nám to střídá, pojďme si ještě počkat na zatáčku číslo 9 a příjezd na cílovou rovinku, protože tady toho samozřejmě bude moc využít Smoky, který je na páté pozici. Podívejte se na ten slipstream těsně za zadním kolem Neela a útočí zase znova na cílové rovince. Tady se bude úplně nejvíc útočit, protože tady je nejvíc prostoru pro získání toho slipstreamu. Souboj dvou žlutých monopostů, Neil Kodar a Smoky. Takže Smoky opět využil útoku na brzdy a zpátky na čtvrté pozici před Neela, ale zase dlouhý v té čtyřce, teda omlouvám se ve trojce. Smoky jede možná trošku pod nervama a tamhle za ním máme Kavku Rootera, takže Kavka Rooter dneska jede velmi pěkný závod, samozřejmě využil toho propadu a Smoky na výjezdu ze zatáčky číslo 6. Opět propad, takže Smoky už po druhé ve třech kolech chybuje razantně a propadá se, podívejte se, až na 11. pozici za Batmana. Takže Smoky propad až na 11. pozici po té chybě v zatáčce číslo 6. No a my se pojďme společně s režií 30 kol do konce závodu podívat, jak to vypadá na čele, kde máme Máliho s náskokem na LOL Honzu, který jede na mistrovský titul, pokud LOL Honza dojede do třetího místa dneska, což zatím mu vychází, protože jede na druhém místě za Málim, je to ten červeno-žlutý monopost za tady tím, co jede Máli, tak pokud to LOL Honzovi vyjde, odstup necelých 2 až 3 vteřin podle real timeu, tak ten mistrovský titul získá, ale tady se nám tady nic dramatického zatím na čele neděje, takže první, druhá pozice neměná. Třetí je Spade, který dohání tuto dvojici, ale už mu schází zhruba 5-6 vteřin na LOL Honzu.
Počkáme si průjezdem cílovou rovinkou na mezičas. Tak dokonce už to ukazuje 10 vteřin podle real timeu. Samozřejmě to záleží podle toho místa, kudy ten monopost zrovna projede. Ale teda Spade třetí pozice, čtvrtý Neil Kodar. Kafka Ruter už na páté pozici, podívejte se na to. Kafkovi to dneska vychází, Kafka na to už dneska šlape. Kafka Ruter před Trokym, Troky závětří v necelé jedné vteřiny za Kafkou. Pátá, šestá pozice. Jsme v desátém kole už. A Kafka Ruter chybuje také v té šestce. Tam je to velmi těžké a propadá se. Tvoje máma se před něj dostává, také na něj útočí Rebel v sedmičce. Tvoje máma chybuje, tam je kontakt s kolize s bariérou. Kafka se zpátky vrací dopředu a už se nám tam dotírá i Toxic, který měl po kontaktu s Spadem propad až na 9., 10. pozici. Takže vidíte, že při nájezdu do dalšího kola na cílovou rovinku máme příjezd třech monopostů. 6. Rebel, 7. Kafka Ruter, 8. útočí Toxic Tears na Kafku a dokonce to Toxic zkouší i na Rebela. Takže příjezd třech monopostů do zatáčky číslo 1 v 11. kole a nádherný souboj těchto třech jezdců. Kafka propad na 8. pozici, takže Toxic Tears, Rebel a Kafka Ruter. Vzadu máme modrobílý monopost Batmana. Kafka Ruter opět útočí v zatáčce číslo 4 na Rebela a máme tady ty technické části, nebo tu technickou část těch dvou šikan za sebou. Podívejte se, jak musí jet velmi opatrně, aby nedostali penalizaci. A než jsem to dořekl, tak jí dostává Rebel. Rebel dostává penalizaci, jeho monopost byl zpomalen na dobu 5 vteřin a tím pádem si zvyšuje odstup Batman a Kafka Ruter na 7., 8. pozici právě na Rebela. No a tohletoho souboje tedy nejlíp využil Toxic Tears, který se nám zase pomaličku a jistě posouvá po tom kontaktu se Spadem, zřejmě, nevím, nemůžu tvrdit, ale podle toho externího záběru se mi to zdálo, že tam byl velmi těsný kontakt na té cílové rovince se Spadem a Toxic Tears tedy po tom propadu se posouvá zpátky na 6. místo. Připomínám, že Toxic také jede o cenné body v tom finálovém pořadí, které máte dole, které vám tam roluje, tam to průběžné pořadí. Jede se o mistrovský titul, protože se jede poslední závod a šanci na titul mají dneska dva jezdci, je to Pepe, který do dnešního závodu nenastoupil, má 50 bodů, 14 bodů odstup na Lolhonzu, který aktuálně jede na druhé pozici a stačí mu dojet do třetí pozice, aby převzal titul Pepeho, ale ty pozice Mali a Toxic Tears, Spade jsou ještě velmi nabité, jsou tam prakticky odstupy jednoho bodu a jsou tam vyrovnané pozice 25 bodů, ale Toxic aktuálně tedy na 6. pozici. 7. Batman a podívejte se na tu trojičku tady tu, která přijíždí do zatáčky číslo 1, což je Batman, Kafka Ruter a Rebel, takže Rebel tu svoji ztrátu na tuto dvojici dotáhnul, jsme ve 13. kole z 38 vypsaných a sledujeme souboj o 7., 8. a 9. pozici. Vidíme, že Máli na přední příčce si stále drží tu první příčku a vytvořil si už odstup skoro 5 vteřin na Lolhonzu. Samozřejmě Lolhonza se bude snažit jet co nejvíc v klidu, protože má na Spadea už poměrně velký náskok. Vidíte, už skoro 13 vteřin na Spadea. 12 až 13 vteřin podle sektoru. Takže Spade sice na té třetí příčce, ale i tak bylo Honzovi stačilo a Batman nám útočí na cílové rovince opět na slipstream, na Kafku a také to možná bude zkoušet za chviličku Rebel. Ano, Rebel to zkouší úplně na výjezd na vnitřek. Přes tu trojici a pozor, je tam kontakt dvou vozů. Je to Batman a je to Kafka Ruter. Zatáčce číslo 1 se tyto vozy dostávají mimo trať. A tohle toho tedy využil nejvíce Rebel a Batman asi nejspíše zpomalení 5 vteřin za nepovolené prodloužení traťových limitů, což je trošku bohužel nesmysl zde v Project Cars, protože tam byl kontakt těch vozů, takže ty vozy se dostaly mimo trať. Tohle by se nemělo stávat, ale viděli jsme tam zpomalení, takže Batman se nám propadl a v zatáčce číslo 1 se tedy dostal před tuto dvojici Rebel. A Rebel, než jsem to dořekl, nakonec v těch technických pasážích zatáček číslo 4, 5, 6 také dostal penalizaci.
bohužel na tohleto si závodníci budou muset dávat velký pozor, protože pokud se to bude velmi často opakovat, můžou být diskvalifikováni ze závodu. Ale Rebel tedy opět propad na 9. pozici. Takže jak to vypadá na čele? Na čele stále máli 24 kol do konce závodu, za ním Lol Honza, který může, dá se říct, v poklidu, náskok tam na třetí příčku má, na čtvrtou příčku ani nemluvím. Už vidíme, že tady Lol Honza předjíždí jezdce okolo zpět, ale, to bylo zvláštní pouštění okolo vpřed. Kdo pak to byl? Kerbero se tam s Lol Honzou moc nepohodli na tom předjíždění okolo zpět, ale naštěstí to dopadlo ještě nakonec dobře. Tady máme do zatáčky číslo 1 v nájezdu Spejda na třetí příčce. Čtvrtý Neil Kodar. Za ním s odstupem zhruba 5 vteřin Troky na 5. příčce. 6. Toxic Tears, který také ztrácí plus minus těch 4 až 5 vteřin na Trokyho. Na 7. příčce máme Kafkarutra. Ten je tedy pronásledován Batmanem a Rebelem, což je 8. a 9. příčka. No a podívejte se, kde pak máme až Smukyho. Chvilku jsme ho nesledovali a Smuky, který jasně vyhrál kvalifikaci, nebo jasně, ne, to bych se možná rouhal, právě že nejasně, byl tam odstup 0,001 vteřiny mezi Smukym a Málem, ale Smuky vyhrál, tak Smukyho teď máme až na 10. příčce, který je pronásledován s odstupem 0,01 vteřiny. Jezdcem tvoje máma. Takže to je 10. a 11. pozice ve 17. kole, 12. Peky, který se nám tady po delší době vrátil do komentovaných závodů po tom, co mu byl opraven volant v záručním servisu. A 13. Kerberos. Ne, tak Kerberos už máme mimo. Ne, omlouvám se, to je můj monoborz, ale někdo nám tam odstoupil. Jo, Vekr nám se nedostal přes kvalifikaci, takže nakonec tady krouží už jenom 14 závodníků. My se pojďme podívat, kde jsou nějaké společně s režií, kde jsou nějaké minimální odstupy. Což by mohlo být tady, mezi 7. a 8. pozicí na cílové rovince v 18. kole. Což je Kafka Router a Batman. Zatáčka číslo 1 a Batman dojíždí Kafku. Už je těsně za ním, počkáme se ještě na dvojku. Stále Kafka drží tu svoji přední příčku na 7. pozici. Zvládne ten sektor těch těžkých zatáček, těch dvou šikán. Zatáček 4, 5, 6. Vypadá to, že ano. Takže Kafka Router a Batman při nájezdu do 9. zatáčky na cílovou rovinku. Na 7. 8. pozici, ale tady ten odstup je poměrně dlouhý na ten slipstream. Tady ano, tady ten slipstream nemůže už fungovat. Tady Batman nemá šanci tohleto dotáhnout. Musí využít chyb maximálně, které by Kafka předvedl zde na okruh v Dubaji, kde dnešní závod byl vypsán na 38 kol, máme za sebou zhruba 20 kol. Opět přijíždíme do těch sektorů zatáček 4, 5, 6, té dvojšikany. A vidíte, že Kafka, i když poměrně něco málo ztratil na Batmana, tak stále před Batmanem na 7. pozici, ale tohle se možná za chviličku změní po zatáčce číslo 9 a po té cílové rovince, protože tady už ten slipstream bude fungovat. Tady se bude moct Batman nalepit na Kafku,
do toho slipstreamu, využít toho vzduchového pytle, ale Kafka brání tu svoji pozici. Snažil se utrhnout ten vzduchový pytel, což mu možná i vyšlo. Ale i tak je pořád stejně Batman velmi, velmi blízko za Kafkou. Takže Kafka, Batman, stále neměnné pozice, ale to se možná za chviličku změní. Vidíte, jak velmi opatrně najíždějí přes ty vysoké obrubníky v zatáčkách 4, 5, 6 závodníci, aby neskrátili traťové limity a nedostali penalizaci. Tak, co teď? Co teď? Co v 21. kole? Bude to Batman zkoušet po zatáčce číslo 9 opět na slipstream na cílové rovince na Kafku, nebo nebude? Kafka opět se snaží utrhnout ten větrný pytel, brání tu svoji pozici. A vychází mu to, vychází mu to. Takže stále Kafka drží. Tak, my pojďme poprosit 17 do konce závodu, aby nám režie nabídla, jak to vypadá na čele, kde se stále nic nemění. Prakticky v prvním kole, nebo v prvních dvou kolech, kdy Smuky zachyboval. Tak máme tady to neměné, protože tady stále krouží Máli se svojí Formulí 3 zde na Dubai Club, na první příčce, druhý Low Honza se ztrátou okolo 5 vteřin podle real timeu, ale Low Honza, myslím si, že chce jet na klid, chce si pojistit to své druhé místo, protože pokud on dojede dneska do třetí příčky, tak přeskočí Pepeho, který zatím má 50 bodů v mistrovském bodování a převezme si svůj mistrovský titul a bude to jeho první titul vůbec v sérii komentovaných závodů, který získá. Takže Low Honza na průběžné druhé pozici. Třetí je Spade. Spade pronásleduje Low Honzu, ale už je tam poměrně velký odstup. Takže Spade, nevím, jestli se ještě bude vůbec pokoušet 16 do konce dotahovat tu druhou příčku, protože to bude velmi, velmi těžké. Takže Spade na třetí příčce. Čtvrtý, Neil Kodar. Takže Neilovi ten závod dneska vychází pěkně a také může ovlivnit hodně, hodně ten závod. Nebo ty výsledné body, protože i Neil byl na těch příčkách vyššího bodování a kdyby dneska dojel, jsou to cenné body pro něj. Pátý Troky a šestý Toxic Tears, takže Toxicovi po té smůle po kontaktu se Spadem se podařilo povystoupit na šestou příčku, ale už to o moc víc nejde, protože vidíte, že Toxic má po průjezdu dalším kolem ztrátu na Trokyho něco okolo 5 vteřin, což není moc, ale těžko se to stahuje. Takže šestý Toxic, sedmý Kafka Router, pronásledovaný Batmanem, takže tato dvojce si to dneska nedopřává a bojou tady opravdu po celou dobu závodu. Je to Kafka Router, jsou to stejné týmové barvy, i když každý závodník jede za sebe, je to jenom schoda skinů, je to tedy sedmý Kafka Router a osmý Batman a troufám si říct, že Kafka dneska také jede na pěknou příčku a na další body, protože pokud se nepletu, tak v minulém závodě to byly jeho první body, co se týče Formule 3 komentovaných závodů. A Batman na cílové rovince po výjezdu zatáčky číslo 9 opět útočí. Kafka tam brání to svoji příčku, ale musí velmi opatrně, protože se snaží trhnout ten vzduchový pytel, až to vypadá poměrně nebezpečně. Takže
pozor na to, samozřejmě bránit se dá a Batman to možná už, ne, ještě pořád to nebude zkoušet. Ale už je velmi blízko za Kafkou, ale pořád ne a ne tak blízko, aby mohl Kafku předjet, protože tady ty prostory na útoky nejsou ideální, minimálně tady v tom technickém prostoru to úplně nejde, takže ta cílová rovinka je proto nejideálnější, máme 13 kol do konce závodu. A Batman stále pronásleduje Kafku, takže pojďme ještě sledovat. Mohli bychom poprosit režii, aby nás přepla do onboard pohledu. Pozor, Kafka chybuje, v zatáčce číslo 9 na výjezdu je dlouhý. Takže tohle by mohlo docvaknout. Batman a Kafka opět kličkuje, pozor na to kličkování, tohle to je velmi nebezpečné. Podívejte se na to, podívejte se na telemetrii vozu Batmana, který jede těsně v závětří za Kafkou. Zatáčce číslo 2 při nájezdu do trojky, pravotočivá. Tady nás bude čekat ten technický úsek a Batman útočí! A nejspíš se tam vejde, ano! Takže tohleto Batmanovi krásně vyšlo, možná v tom nejméně očekávaném místě a Batman krásně zaútočil, viděli jsme to z onboard kamery. A v tom technickém úseku se dostává Batman před Kafku na 7. místě. Takže nádherný útok Batmana. A nakonec po tom dlouhém očekávání mu to také vyšlo. Takže Batman se posouvá před Kafku. A to je tady změna. Pronásleduje tuto dvojici také Rebel na 9. příčce, ale je tam poměrně odstup. 10. Smuky, tady se nic nemění. 11. tvoje máma, 12. Kerberos. A Peky nám odstupuje ze závodu. Peky už je v boxech, takže nevím, co se tam stalo, ale Peky odstupuje. Tím pádem už máme tady na okruhu v Dubaji pouhých 12 jezdců. A my se pojďme podívat společně s režií, jak to vypadá na čele, kde nám stále se svým bílomodrým monopostem krouží Máli, předjíždí jezdce okolo zpět. Předjel nám tam 10. Smukyho, před ním je teďka Kerberos, kterému bude také máma modrou vlajku a musí přepustit Máliho dopředu, také se také děje. Ano, přesně tak, Marko, také doufám, že má Peky v pořádku volant. Takže Máli Lol Honza, odstup 10 až 12 vteřin, takže vidíte, že Máli se poměrně dostrhnul 10 kol do konce závodu Honzikovi, ale Honzikovi tohleto samozřejmě i tak stále stačí na zisk mistrovského titulu. 3. stále Spade, 4. Neil Kodar. Takže ta první čtyřka se nám prakticky poroztrhala na stejné odstupy zhruba 10 vteřin mezi jednotlivými monoposty zde na Dubaji. 5. Troky a 6. Toxic Tears. Připomínám, že toto je poslední závod série Formule 3. Hned po dnešním odjetém závodě se samozřejmě zjistíme, jak dopadlo konečné bodování, jak dozíská mistrovský titul, který zatím teďka podle teď aktuálního stavu připadá a padá do klína Lol Honzovi, tak se také dozvíme, jakou sérii budeme mít hned za 14 dní, kdy budeme mít týdenní pauzu, kdy nám závodníci nastoupí do nové série vozů nebo monopostů. Takže Batmana máme na 7. příčce a vidíte, že si už 9 kol do konce závodu vytvořil na Kafku odstup. Takže nenechává nic náhodě. No a Kafka Rutter, tam bylo nějaké zpomalení, možná traťový limity, protože Kafka Rutter jede velmi pomalu. Ano, tam byla penalizace 5 vteřinová. Takže možná traťové limity v poslední zatáčce číslo 9, nesplněné, prodloužená dráha a Kafka Rutter zpomalení 5 vteřinovou penalizací a propad až na 10. příčku. Takže tohle je trošku smolná chvilka pro Kafku. Propadl se
Tím pádem teďka aktuálně drží pouhý jeden bod. Samozřejmě on by určitě chtěl si udržet tu svou osmou příčku, ale tak se nestalo. A Kafka Router se nakonec ještě posouvá, protože Smuky nám tam driftuje. Smuky se nám tam motá a Smuky se opět propadá na tu svoji desátou pozici, takže Kafka o příčku výš. A vidíte, jak se nám tady ty pozice opravdu míchají. 12. Kerberos už předjetý Kafkou na 9. příčce a tam vzadu jsme viděli červeno-žlutý monopost vozu, který nám řídí LOL Honza. Ten okruh v Dubaji je velmi krátký, připomínám, že kola se tady jezdí okolo 1 minuty, takže tady ten závěr toho závodu bude hodně, hodně pomotaný, ale jde nám samozřejmě o ty přední příčky, které se nám nemění. Je to stále Máli, LOL Honza, Spejt, Neil Kodar a Troky. To je první pětka, druhou pětku nám otevírá Toxic Tears, Batman, Rebel, Kafka a Smuky. No a druhou desítku nám otevírají tvoje máma, Kerberos a Peky, a pokud se nepletu, tak Kerberos a Peky, tak ty už nejedou. A Smuky opět tam driftuje v těch technických sektorech. Takže nevím, co se stalo Smukymu v závěru dnešního závodu, ale to je... Ty chyby se kupí jedna za druhou. Ta kvalifikace mu vyšla nádherně, ale závod už ne. Tak, koho pak to tady máme? To je Máli a Batman. Batmanu máváno modrou vlajkou. Vidíte, že Máli už předjíždí sedmého v pořadí, takže už i sedmý dostává kolo na své manko. A Máli jede nádherný závod, trošku si spraví chuť po těch předešlých dvou závodech, kdy minule v Barceloně se mu lepila smůla na paty a nedojel úplně na té příčce, kterou by si přál, ale dneska to vypadá, že to pro Máliho zacinká zlatou příčkou na bedně. Sice mistrovský titul už nemá šanci získat, aspoň teda pokud se nepletu. Budu se muset podívat, ale myslím si, že Máli tam není. Ne, Máli by tam neměl být v tom bodování. Každopádně i tak vítězství se počítá. A po tom, co tady dneska Máli předvádí, mu to samozřejmě přejeme. Takže druhá příčka, LOL Honza. Ano, je to tak, ano tak. Já jsem si právě Fordy nebyl úplně přesně jistý, protože jsem nevěděl, jestli Máli má 25, ale teď už to tam vidím, že Máli má 24 bodů. Takže tak, jak jsem říkal na začátku závodu, nic se na tom nemění. Jediný dva jezdci, kteří měli možnost zisk titulu, tak byl Pepe, který dneska do závodu nenastoupil, protože je na horách, který vlastní 50 bodů, odstupem 14 bodů na LOL Honzu, který teďka aktuálně jede na druhé příčce, což mu nádherně stačí na to, aby získal mistrovský titul. A bohužel tedy Máli může být smutný to, že nedojel o příčku výš v tom minulém nebo předminulém závodě, protože bude ztrácet pouhý jeden jediný bod na to, aby získal mistrovský titul. I když ani to by mu nestačilo, protože Máli v těch předchozích závodech nezvítězil a aspoň pokud se nepletu, a Pepe by měl dvě vítězství, tím pádem by tam byl stejný počet bodů, 50 a 50, kdyby měl Máli o jeden bod navíc, a na počet vítězství by stejně mistrovský titul získal Pepe. No ale my se tady asi koukáme 3 kola do konce závodu na vítěze mistrovského titulu. Samozřejmě ještě nebudeme předbíhat, aby jsme nic nezakřikli, ale toto je nejspíše tvář a monopost série Formule 3, který si odnese mistrovský titul a bude jim nejspíše LOL Honza, který teď
krouží za málem na druhé příčce. Třetí Spade, čtvrtý Neil Kodar. No a vidíte, jak Toxic poměrně hezky se přiblížil dvě kola do konce závodu za Neila, takže uvidíme, jestli ještě Toxic zkusí doklepnout Neila a ještě případně na něj zaútočit. Možná by nám mohla režie nabídnout ten onboard záběr práce Toxica. Pojďme to ještě sledovat, protože tady by mohlo být dráma. Na sektoru dokonce rychlejší, na svém nejrychlejším čase 55.850. No a podívejte se na to. Toxic možná ještě bude útočit na Neila. To bylo těsné, ale vyjde to. Monoposty jedou těsně vedle sebe. Tato kamera bude možná zajímavější, těsně za zadními koly. Toxic, který útočí v zatáčce číslo 1, vychází mu to, dvě kola do konce závodu. A Toxic Tears nakonec ještě z té šesté příčky vydolal čtvrtou pozici. Takže uvidíme, jestli to Toxic Tears udrží. Ale my jsme v posledním kole dnešního závodu, kde pro vítězství si jede Máli. Tady máme, dá se říct, vítěze dnešního závodu. Bohužel pro něj tedy ne, vítěze mistrovského titulu, i když to bylo velké dráma až do konce. Máli v půlce posledního kola, za ním tedy Lou Honza. Takže tady se už nic měnit nebude. Máli v nájezdu do poslední deváté zatáčky. A koukáme se na vítěze. Máli vítězství v dnešním závodě, gratulace. A hnedka za ním v deváté zatáčce přijíždí také Lou Honza. A my tady máme, dámy a pánové, už teďka oficiálně vítěze mistrovského titulu série Formule 3. A je jim Lou Honza, který využívá toho, že Pepe nedojíždí. Dostává se tady bodově před něj, ale my se pojďme podívat na ten souboj ještě dramatický na čtvrté, páté příčce. Protože trojku si dojel Batman a bude to Toxic Tears, nebo to bude Neil Kodar na čtvrté, páté pozici. Teďka se nám tam ten lifetiming bude dost míchat, omlouvám se za to, ale to je dáno tím. Ano, bude to Toxic, takže Toxic nádherně ještě v posledních dvou kolech zaútočil na Neila a udolal krásnou čtvrtou pozici. Myslím si, že za to může být velmi rád. Gratulace za tenhle ten úctyhodný výkon. Za ním by měl být tedy Neil. Dále by tam měl být snad Troky a Batman. Ano, a my už máme konec. My už máme konec, takže tak toto dneska dopadlo. Pojďme si to vyscreenovat. Toto je finálové pořadí dnešního závodu a finále celé série Formule 3, kdy mistrovský titul získává tedy Lou Honza před Pepem, tedy nakonec to bodování teda vyšlo. My si samozřejmě ještě teď si sečteme celkově bodování, tak aby jsme viděli, jak to dopadlo i na těch ostatních příčkách, ale tohle to byl nádherný závod, poslední závod série Formule 3. Já doufám, že se vám ten závod aspoň trošičku líbil, tak jako mě. Tak.